personální osobní kapli, která je vybudovaná i tedy zámku jeho, a dnešního dne nám poslouží jako koncertní síň pro naše mladé umělce, které nám jsou přivedl Hajku Tedian, součást orchestru Karlovy univerzity. Já jsem rád, že studenti Karlovy univerzity, a nejenom Karlovy univerzity, ve volných chvílích se věnují i kultuře, že provozují hudbu na takové úrovni, že může být produkována jaksi do veřejného prostoru. Takže program máte v ruce. Já nevím, jestli pan šéf bude chtít ještě několik slov říct. Moc slov, moc. Velice stručně. Poprosím velice stručně a vám přeji příjemný kulturní zážitek. Děkuji za pozornost. Velice vám děkuji, pane profesore. Možná nekaždý tady ví, že vlastně pan profesor Wilhelm v době, když byl rektorem Univerzity Karlovy, byl takový zakladajícím otcem orchestru a zboru Univerzity Karlovy, ačkoliv skromně kývá hlavou, že nesil na síle. Kdyby on nebyl, pravděpodobně by náš orchestr a zbor neexistoval. Ale to bylo umělé těhotenství. Technický záležitost těm, já rozumím, jako koza pedržede, jak se říká. Ale dlužíme panu profesorovi i to, že dost brzy ve historii našeho orchestru a zboru, dá se říct jistem nad Sáskou, když ještě nás bylo tedy 5,5 a úroveň byla skromná, že nás představila Vlávkové nadace, jež rozhodla podporovat naši činnost a neustále nás povzbuzovala nadace, abychom se snažili dělat věci, které jsou trošičku nepohodlní, trošičku náročnější. Což vždycky mohli jsme udělat, vědouce, že učinkujeme před prateli, před lidmi, kteří mají dobrou vůli a kteří vždycky vyhledávají něco pozitivního a cení tu muzikálnost, to nadšení a nehledají mlhy. Tudíž Vlávková nadace do velice velké míry přispěla na vývoj našeho orchestru a zboru. Nicméně, dnes odpoledne neuslyšíme samozřejmě celý zbor a orchestr, nýbrž malý, intimnější komorní soubor. Ten program máte u sebe. Budu nám si dovolit říct pár slov před každou skladbou, ale jelikož ten úvod byl trochu delší, než jsem doufal, o Bločkovi nehodlám říct nic. Víme, že on byl spolupracovníkem Smetany, Bedřicha Smetany, průkopníkem české opery, ale také měl mimořádný cit pro flétnu. On sám byl flétnistou, má i flétnový koncert. Jediná věc, kterou musím říct, je, že byla změna flétnist. Místo Michaeli bude Magdalena, což možná není až tak velká změna, obě jména začaly s M. Michaela Danková jež měla hrát, je nyní lékařka v Motole. Ona začala s námi hrát, když byla první ročník lékařských studií a bohužel jiná atestovaná lékařka dnes nemohla být v její oddělení na Motole, ale jsme velice vděční, že její kolegyně Magdalena Mišejková velice naskavě přijala novou pozvánku. Takže uslyšíme nyní Magdalenu Mišejkovou a Natalii Lukáčovou na Andante Cantabile od Bločka. Thank you.
Škodí. On komponoval v Lhách nějakou dobu po smrti své dcery Olgy a ještě v době, když situace nebyla až tak dobrá ani profesionálně, ještě pražská divadla odmítala jeho opery. Proč se jmenuje v Lhách? Není nějaký konkrétní důvod, ale z hlediska klavíristy mohli bychom říct, že tyto skladby mají mnoho beček, což znamená, že ta notace je možná trochu víc zakrytá v mlze. Je zajímavé, že zde Jaraček nepopisoval ty individuální věty. Když například se podíváme na jeho první vrcholné klavírní dílo o zarostlém chodničku, zejména ten první svazek, každá skladbička má nějaký deskriptivní titul. Síček neodletěl, v pláči, Fridecká panna Maria a tak dále, ale zde máme jenom informace o tempech. Tudíž můžeme zavírat oči a využívat vlastní představy. Thank you.
okupuje svá místa, dovolím si vám víc pár zajímavostí ohledně Ramuzána Hulemi. Jak víte, to je scénická hudba, to, co teď uslyšíme, pro tuto činovu od Julia Zéra. Za chvíli během prohlídky určitě vám ukážou, kde byla kadožnice, kde přespával zde Julius Zéra. Ale je také zajímavé, že existence té hudby, existenci té hudby dlužíme paní Zdenky Hlavkové. To byla paní Hlavková, jež přesvědčila Zéra, doporučila Zérovi mladého Suka jako potenciálního stvoritele scénické hudby pro jeho činotu. A Zéra se uhlasil a Suk napsal tuto nádhernou hudbu. Ze scénické hudby skladatel sám udělal suitu, která se jmenuje Pohádka. V roce 2015 náš orchestr zahrál tuto věc pro Hlavkovou nadaci v Betlémské kapli. Vraťme se teď na tuto událost téměř přesně 125 let před současným momentem. Zéra byl velice netrpělivý, poněvadž spoléhal na to, že Zdenka Havlová navštíví představení v Praze a mu napíše své dojmy. A zřejmě paní Hlavková neměla moc času, aby to napsala, a opakovaně se dopisy: milostivá paní, jsem velice dychtiv, jak se vám bude líbit hudba Kama Hulemi. Další dopis: těším se, že mi budete psát o hudbě Kama Hulemi, až najdete po svatcích prázdnou nějakou chvíli. No a nakonec paní Hlavková mu napsala, ale tento dopis jsem nemohl najít. Ho nemá památník Národního písemnictví, ale máme něco ještě lepšího. Ještě chvíli poté víme, že sám Antonín Dvořák navštívil zkoušky Ramuzána Hulemi v Národním divadle a on řekl Oskaru Nedbalovi: poslechněte, Nedbale, ten Ramuz, to je muzika z nebe.
vážení, abychom dostali k Dvořákovi od Julia Zéra, potřebujeme ještě jeden dopis, co on napsal paní Zdence Hlavkové, kde on píše opět v roce 1897 milostivá paní, celý týden uplynul do okamžiku, kdy Lužanský zámek za mnou zmizel, jako by se potopil do snů. Při svém odjezdu sešel jsem na nádraží náhodou s Dvořákem. Řekl mi, že zakrátko jede do Lužan a je mi líto, že tam nejel dříve, že bych se tak s ním byl sežel. Nyní od Dvořáka uslyšíme, jelikož máme trochu časový skluz, dvě věty, ne tři věty od jeho drobnosti. A tyto skladby mají zajímavou historii. Dvořák slyšel v bytě svetyni Klotildy Čermákové v Žitné ulici studenta chemie, který se jmenoval Josef Kruis, jak hrál ten kluk duety se svým učitelem, členem Národního divadla, orchestru Národního divadla Janem Pelikanem. A Dvořák se cítil jakousi inspirací a nabídl, že jim napíše tercet, kde sám by zahrál violový part. A on to tak udělal. Jenže bohužel ten kluk, který studoval chemii, zjistil, že je to moc obtížné, takže Dvořák to vyškrtal a skladal znovu. Následně nikdy nepublikoval tyto věci, ale věděl, že tam je jistá kvalita, udělal úpravu pro husle a klavír, romantické kusy, a to bylo až v roce 1945, když původní verze pro tři smyčce, dvě husle a violu byly publikovány. Nyní uslyšíme tím pádem cavatinu a capriccio.
skončíme s valčíkem, který byl původně napsán pro klavír, ale následně Dvořák udělal úpravy pro smicový orchestr a pro smicový kvartet. Rozdíl je, že když byla skladba pro klavír, to byl indestur, ale když Dvořák to opravil pro smicce, to zvyšlo kultovní indedur. Pevně doufám, že veškerý členy našeho kvartetu mají tu stejnou verzi indedur.
Já jsem děl, že korektní je si odjemný na poslední... Magdalena? Ano, nevím, kde je moje všechno. Magdo, kde jste? Abych příště mít mluví. Děkuji vám. Magdalena, kde jste? Je na cestu. Jestli dovolíte, dámy a pánové, jménem vás všech bych chtěl poděkovat nejenom uměleckému vedoucímu, ale i všem účastníkům dnešního kulturního zážitku. Doufám, že zejména frekventanti, studenti letní školy pozorně poslouchali úvodní slovo pana Tidiana, takže může být pro ně příkladem, jak je možné docílit, řekněme, kvalit, nejenom pokud o znalosti české hudby, ale taky mluveného slova. Teď já nevím, jestli to není příliš zlobřivost, kdybychom vás poprosili vzhledem k úspěšné performanci dnešní, kdybyste nám přidali jednu skladbu.
prosím pana doktora Vojáčka, aby se udělal slova. Tak jo, dámy a pánové, mám teď nelehkou úlohu o tomto vydatném kulturním zážitku uvést třetí svazek edice zápisku Marie Červinkové-Rýgerové, zápisku z let 1887-1889. Přesto jsem rád, že mohu tady v Južanech, místě, kde se setkávala česká společnost v druhé polovině 19. století, vlastně tuto neobyčejnou ženu, tedy Marie Červinkovou-Rýgerovou, vnučku Františka Palackého a dceru Františka Ladislava Rýgera připomenout. Je to již třetí svazek, její zápisky jsou velmi vydatné, nám se podařilo vydat už v podstatě třetí, takže první svazek byl prezentován v Malostranské besedě na městě Praze, kde se scházela vlastně politická reprezentace české společnosti. Svazek druhý byl pak prezentován na Malči, což byl zámeček, na kterém Rýgerovi právě byla to, když nebyl třeba na návštěvě u Halávky tady v Južanech. A já bych to využil, že tady je s námi jeden z, vlastně z potomků této rodiny Rýgerových, pan Václav Macháček Rýger, který by vás rád pozdravil a možná i pozval na rýgerovské sídlo na Malči. Pana Václava Macháčka si velmi vážím, protože on podněcuje velmi systematicky už několik let vlastně rýgerovské bádání, a nejen si rýgerovské, ale i připomíná to 19. století, naposledy Karla Havlíčka Borovského, takže si můžu Václava poprosit o krátkou zdravici. Dobrý den. Já bych chtěl poděkovat Milanovi za pozvání sem a vlastně i ostatním na dnešní akci, na kterou jsem se velmi těšil, protože v těch předchozích těch nádherných svazků jsem byl přítomen a samozřejmě, že to vyvrcholilo prostě moje očekávání tady, protože já cítím trošku jako dluh, že se přiznávám, že při svém věku jsem stanul v tomto krásném zámečku Hlávkově poprvé a asi jsem to měl udělat už dřív, ale nicméně ta příležitost je krásná a důstojná a já jsem tomu rád a myslím si, že jsem tak trošku jako navázal sice po dlouhé periodě na to, že ta naše rodina se s Hlávkovými velmi často stýkala, ať už u nás v Malči, anebo tady v Južanech a zrovna tak v Praze, protože vlastně Rieger byl takový, dá se říct, pomocník Hlávky v tom, aby se zrealizovala ta slavná záležitost se vznikem České akademie věd a umění. A myslím si, že právě v tom třetím díle těch zápisků Marie Červinkové jsou o tom mnohé stránky, jsou tomu tématu věnovány a jasně to dokládá to propojení těch osobností v této éře a myslím, že to bylo řada důležitých aktů, protože Josef Hlávka toho má za sebou strašnou spoustu těch nádherných věcí a myslím si, že si s Rýgerem velmi rozuměli, když to byly složité procesy a je to docela náročné čtení, jak to ta Marie popisuje, ale stojí to za to. Já se přiznám k jednomu výkonu teda, že já jsem tu knížku mám v ruce asi 3 týdny, co to vyšlo, nebo 2-3 týdny, já nevím, když jsem to dostal do ruky a já už jsem ji teda pročetl. Je to asi 800 stránek a musím říct, že teda to stojí za to, je to zajímavé čtení a hlavně ale musím poděkovat tady Milanovi, protože to je vlastně strujce tohoto úžasného projektu a není to první věc, které se angažuje samozřejmě, protože má za sebou celou řadu publikací o té naší rodině, o dalších zajímavých věcech, pracuje na to už léta a hlavně je to taky spoluautor a lídr vzniku této expozice u nás na zámku v Malči, kam vás teda samozřejmě tímto taky zvu. Tak jako tam jezdil Hlávka a Rieger jezdil sem, já myslím, že by se asi mohlo jako vás zajímavé, protože těch témat je celá spousta společných. Například já mám velkou radost, že tady dneska zazněla třeba hudba Janáčka a Dvořáka, protože i tam se všecko potkává. Protože třeba ta Marie Červinková, ač spisovatelka, libretistka Dvořákových oper, což tady ještě dneska nepadlo, o tom je tam řeč v té naší expozici, tak například jako ve svém
mladším věku zpívala na nějakých slavnostech, nepamatuju si přesně ten název, na Severní Moravě a doprovázený právě Leoši Janáček na klavír. Ta byla skvělá zpěvačka, zpívala hárie, takže i takovéto věci jsou tam. A pak samozřejmě libretiska Dvořákových oper, to je další lahutka, o které je v závěru té naší expozice tam řeč, jsou tam i různé vycházky a tak dále. A tyto všechny vazby vyvrcholily v to, že třeba v loňském roce 4. září se u nás vlastně zahajoval festival Dvořákova Praha, což pro nás byla teda velká podsta. V sobotu to bylo u nás a v pondělí Rudolfínu. Takže prostě je tam u nás spoustu zajímavostí a já vás teda s radostí k nám zvu. Máme webové stránky, tady můžete to vidět na tom plakátu a tam se dozvíte mnohé další. Máme otevřeno víkendy, celou sezónu klasickou, soboty, neděle a hromadné zájezdy, případně z oboru, nebo z oboru vám příbuzných, tak jsme ochotní přijmout kdykoliv na webinářku i ve všední den a věnovat se vám naplno. Třeba na diskuzem a podobně, dají se v nás to na lecijaké akce, což už jsme si s Milanem teda vyzkoušeli v praxi. Já moc děkuju Václavovi, že dostojí